nepřátelský tank zneškodněn. Tahle prošla přímo skrz. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Dostali to. Trefa do černého. Dostali to. Trefa do černého. Tahle prošla přímo skrz. Dostali to. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Prošla přímo skrz. Je po nich. Najdi nám další cíl. Zabili jsme ho.
prošla přímo skrz. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Máme je. Vozidlo zničeno.